Rozpustilé letní čtvrtky Litoměřického domu kultury jsou pro letošek minulostí. Poslední srpnový čtvrtek se děti bavili s divadelním ansámblem Beze všeho. Který do Litoměřic přivezl nejen kamarády Obelixe a Asterixe, ale také program složený z pohádky, písniček, tance a soutěží pro menší i větší ratolesti. Pravidelné prázdninové pořady pro děti probíhaly každý týden a těšili se z vysoké návštěvnosti i přízně počasí. Myslím si, že letos byl program velice zajímavý, byl pestrý, každý si přišel na své, měli jsme cirkus, měli jsme zase Matěje Kodeše bublinovou show, klasické pohádky Evy Hruškové, bylo fajn. Jednou jsme se schovávali před počasí do foaje Domu kultury, jinak nám to pokaždé vyšlo a byli jsme venku, příjemné počasí. Jinak dnešek se nese trošku ve slavnostnějším duchu, rozdáváme dárečky, nikdo neodejde s prázdnou a tím vlastně završujeme celoletní soutěž, kdy děti sbírali budíky za jednotlivé vstupy na jednotlivé pohádky. Další kulturní akcí v režii městských kulturních zařízení bude folkové atrium v sobotu 3. září u Domu kultury, kde vystoupí například Ivo Jahelka, Luboš Pospíšil, Vladimír Merta či Rangers. Kulturní dům ale chystá i další velkou akci pro děti. Tímto bych vás chtěla pozvat na mimoní show, která proběhne 9. října. Sledujte naše facebookové stránky, webové stránky, ovšem se brzo dozvíte, kdy začne předprodej, dáme včas vědět.